Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. No a tentokrát to bude jenom takový kratší videjko. Dneska se totiž podíváme, jak to vypadá, když složíte nějakou kompletní vánoční kolekci. Jelikož jsem kupoval a rozbaloval 75 krabic s motivy sovětského nového roku, tak samozřejmě jsem dostal spousty ozdobiček 5. úrovně, nějaký ozdobičky 4. úrovně, no a spousty dalších takových ozdobiček. Některý jsem teda musel rozbít, protože jsem je dostal hodněkrát, a z nich jsem potom udělal ozdobičky, které mi ještě chyběly. Když se teda podíváme přímo na kolekce, tak můžeme vidět, že vlastně jediný, kde mi chybí poslední ozdobička, je na 3. úrovni, kterou si vlastně můžeme teďka nechat vytvořit. A právě jsem s tím chtěl počkat právě na video, abychom si mohli ukázat, co všechno teda získáme. Když se potom proklikáme na ostatní úrovně, můžete vidět, že opravdu zbytek kolekce už máme poskládaný. Když bychom si tady najeli na 5. úroveň, tak tady můžeme vidět přímo kolonku odměna, kde máme vypsané nějaké odměny, které bychom měli dostat. No ale abychom teďka vytvořili tu poslední ozdobičku, tak budeme teda potřebovat ozdobu úhledná chata, 3. úroveň. V tom případě se teda musíme vrátit zpátky, kliknout si tady na ty krystaly a jít na dekorátor. Tady si nastavíme, že chceme kolekci sovětskou, chceme teda 3. úroveň, a chceme ozdobení naší chatičky, kterou máme na tom vánočním dvorku. Tak a teďka si necháme ozdobičku vytvořit. Jelikož tam je jenom jedna možná, kterou nemáme, tak by nám to mělo splnit to, co nám chybí. Tak máme tady kolekce sestavena. Pojďme se podívat přímo teda na ty kolekce, co se tam vlastně změnilo všechno. Tohle to si vypneme, dáme si zase kolekce a dáme si znova sovětský nový rok. No a tady dole vpravo už můžeme vidět nějakou vánoční pečeť, která teda značí, že máme splněnou celou kolekci sovětského nového roku. Pojďme si teda už podívat na ty samotné odměny, měly tam být nějaký kamufláže snad, nějaký nápisy, a jelikož je to sovětský nový rok, tak já si myslím, že už všichni víte, kdo sledujete moje videa, na kterém tanku si to ukážeme. Samozřejmě to bude KV-5. Tady si dáme teda vnější vzhled. No a teď, kde to najdeme? Jestli to budou nátěry? Nebo spíš kamufláž, že by to byla? Ne, ani tady to nikde nevidím. Tak jedině hotový styly, a tady to máme. Trvalý styl, sovětský nový rok, takže pojďme se na to podívat. No, teda, to je ale maskování. Samozřejmě koukám, že patří mezi nehistorický. Ale nevím, jestli zrovna takovýhle maskování nás zrovna moc zakryje na nějaký mapě. Koukám, že to máme teda jak na letní mapy, tak na zimní, tak i na pouštní. No ale je to opravdu zvláštní maskování. Doufám, že i když to je jako hotový styl, že se to můžu přehazovat z jednoho tanku na druhý. Nevím. Každopádně, když tak to budu stejně chtít na KV-5, takže si dáme použít. Tak vrátí nás to do garáže. Můžeme si taky to maskování ukázat z různých stran. Vypadá opravdu zvláštně. No pojďme se ale podívat, jestli tohleto vánoční maskování můžeme dát i na nějaký jiný tank. Takže dáme si zase vnější vzhled sovětský nový rok. A asi odstranit styl zkusíme. No a teď, když to použijeme, tak se podíváme, jestli to můžeme dát na nějaký jiný tank. Vidíte, že se nám tam vrátilo naše předešlé maskování. No a pojďme to zkusit dát třeba na SU-100Y. Takže dáme si zase vnější vzhled. Hotové styly. A tady to nemáme, jak to? To je špatně. Zkusíme to dát na nějaký osmičkový tank ještě. Já si nejsem teďka úplně jistý, jestli u toho náhodou nebylo napsané, jenom na osmičky a desítky. A tady to mít můžeme. Dobrý, takže na KV-4 kreslo si to dát můžeme. Podívejme se teda na ty podrobnosti trochu víc. Úroveň osmička a nebo desítka. Dobře, takže to asi dám dolů. A zkusím teďka ještě třeba dát na T22 Medium. Výborně, tady to dát můžu. Super, takže si to maskování můžu takhle přehazovat mezi těma ruskýma tankama, mezi osmičkovýma a desítkovýma. To je celkem dobrý, ale samozřejmě prozatím to vrátíme na naši oblíbenou KV-5. No ale abych nezapomněl, tak k tomu maskování jsme měli dostat i nějaký emblémy a nějaký nápisy. Takže pojďme se na to podívat. Dáme si vlastní styl, dáme si nápisy
A tady bychom měli najít nějaký bonusový. Děláme to nejjednodušší možností, a to je, že si to tady zaklikneme a dáme zakoupené položky. No a tady už můžeme vidět nějaký nápisy. Samozřejmě je tady nápis, který jsme našli v minulém videu v otvírání beden. Užijte si nová vítězství. Můžete ho vidět vlastně, jsem si ho přesunul tady dopředu. No a máme tady bonusový nápis, ať vám nový rok přinese nová vítězství, takže vlastně něco podobného tomu prvnímu. A samozřejmě, jak jsem říkal, škoda, že ty nápisy mi nepadly dva, tak teďka už mám druhý. Takže samozřejmě tenhle ten nápis putuje přímo na věž KV5. Tak, máme ho tam, zase si to potvrdíme nejdřív. No a pojďme se ještě podívat na ty bonusové emblémy, které jsme měli dostat. Takže zase si tady dáme zakoupené položky, když by to mělo být spíš nějaký odměnový. No a kde to tady máme? Máme tady něco za klanovky. Tak tady máme speciální, tady to je. Takže tady máme ten ohňostroj dvakrát, toho sněhuláka. No a máme tady dědu mráze. Musíme si, jak by to vypadalo, kdybychom se dali zase na KV5. No, v tomhle případě teda musím říct, že ne úplně se to tam hodí. Já bych tam spíš viděl něco, jako je třeba ten ohňostroj. Ano, to tam podle mě bude o dost lepší. Dáme si to teda i z druhé strany. Tak, máme to tam. Potvrdíme a vrátíme se zase do garáže. No, samozřejmě tyhle ty emblemy bonusové a nápisy nemůžu mít, pokud si tam dám tu speciální kamufláž. I tak ale si myslím, že většinou budu používat právě tu kamufláž. Jediný, co mě mrzí, je prostě, jestli to počítá mezi nehistorický a spousty lidí třeba tu kamufláž ani neuvidí a tím tak trochu ztrácí ten svůj smysl. No myslím, že tímhletím jsme si ukázali všechny tyhle ty bonusové věci. Rozhodně mi napište do komentářů, jestli pokud se mi podaří složit další takovouhle kolekci, jestli byste chtěli vidět odměny za další kolekce. Nevím teda, jestli se mi ještě nějaká podaří, myslím si, že ještě jedna by mohla. No a pokud se vám tohleto video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem neboli palcem nahoru. Pokud se vám tady to video nelíbilo, tak dejte dislike, napište, co se vám na něm třeba nelíbilo, abych věděl, co mám zlepšit. No a jestli mě chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Taky můžete tady to video sdílet, dost mi to pomůže. No a nezapomeňte se přidat na facebookovou fanpage. Já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau.